Vězeň na útěku. Kdo viděl naposled Wolfa? Se nezastaví před ničím. Je ozbrojen, musíme počítat s tím, že zbraň použije. Po sérii zločinů se i se svým novým kumpánem za tohle můžu dostat 5 let, ne víc. Pokusí. Tak co? Máš ty prachy? O ilegální útěk za hranice. Musíme do Polska, tam má všechno zařízené. Zátah ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.